Unit 6. We are in Greg's flat. And this unit is about furniture. Takže jsme v nové lekci. Lekci 6. Jsme v Gregově bytě, flat. A budeme si povídat o nábytku. Furniture. Furniture. You can see the picture. Here, a table, a chair, a bookcase, a cupboard, a bed, and a wardrobe. You can see the same picture here in my hands. So the first one is a table. Where's the table? Is this a table? No. Is this a table? Uh-uh. And what about this? Is this a table? Uh-uh. And this is a table? No. Is this a table? No. Is this a table? Yes, it is. It's the same table like in the book. A table. Say in the... No. A table. A table. Řekni a table. A table. Okay, now a chair. Say a chair. A chair. Is this a chair? Mm-hmm. And what about this picture? Is this a chair? Mm-hmm. So say a chair. And now say this is a chair. Okay, this is a bookcase. Listen, book, case. To je hodně podobné jako pencil, case. Takže ten case patřil nějakým pencilům, že jo? Tuška. No a tenhle ten book, case, tak tomuhle tomu case patří nějaké knížky. Takže bookcase je knihovna. Is this a bookcase? Uh-uh. What about this picture? Is this a bookcase? No. And what about this? Is this a bookcase? Yes, it is. Look. Inside the bookcase are books. Blue, green, yellow, purple and pink. Okay. Say a bookcase. Okay, say this is a bookcase. Okay, very nice. A cupboard. Cupboard je skřínka na cokoliv. Může to být i skřínka v kuchyni, třeba na hrnečky. Cupboard, protože cup je šálek, hrneček. Bird je prostě nějaký prostor, kam si můžete něco vložit. Ano, board je třeba i deska, blackboard je tabule. Tak. Takže, is this a cupboard? No, it isn't. Is this a cupboard? And what about this? Is this a cupboard? Tak zvonění nám ohlásilo a cupboard. So please say cupboard. Okay, and now say this is a cupboard. Very nice. And this is a bed. Look, this is a bed. And I've got bed here. This is a bed. Say a bed, please. Okay, this is a bed. Okay, and now nejtěžší slovíčko z lekce. Listen. A wardrobe, a wardrobe, a wardrobe, a big red wardrobe is here. This is the same picture like in your school book. Okay, a big red and white wardrobe. Wardrobe.
This is a wardrobe. OK. Teď budu říkat slovíčka. Prepare your finger, please. Připravte si své prstíky. A budete ukazovat na dané obrázky, které řeknu. Možná kamera, jestli to může na lépe, na tu tabuli, takhle, je to krásně vidět. Myslím, že ano. Takže první slovíčko a vy budete ukazovat. A bookcase. Kdo bude rychlejší než já? Who is faster than me? OK. A bed. A table. A wardrobe. A wardrobe. A chair. A cupboard. A wardrobe. Výborně. Tak, myslím, že je čas na píseň. Feathers on the table. Feathers je peří. No tak Greg, Jack a Polly hrajou polštářovou válku. To mají rádi všechny maminky, protože pak lítá prach, lítá peří. A to peří právě řekneme feathers. Feathers. Feathers on the table. On je na. Takže peří na stole. Feathers on the chair. Peří je na židli. Feathers on the bookcase. Feathers everywhere. Všude je to peří. Oh Greg, ty Gregu jeden. A pokračujeme dál. Feathers on the cupboard. Cupboard. Tak kde pak máme v pokojíčku Grega cupboard? Here is the cupboard. Feathers on the bed. Feathers on the wardrobe. Feathers on your head. Oh, Greg, ty kluku jeden, už je tam. Takový jeden pořádek, který děláš. Teď se to jdeme pustit. Listen. Listening 33. Class book, page 40. Sing the song. Feathers on the table. Já vám teďka rozdám na stůl tyhle obrázky a jeden z nich vždycky chybí a vy mi řeknete, které slovíčko chybí, OK? Let's play. OK, what picture is missing? Close your eyes. Open your eyes. OK, what furniture is missing? Who says bed was right? Okay, close your eyes. Open your eyes. What's missing? The bookcase is missing. Okay, next one. Close your eyes. Open your eyes. What picture is missing?
A table is missing. Well done. Close your eyes. Open your eyes. What picture is missing? What furniture isn't here? It's a wardrobe. Okay, close your eyes. Open your eyes. What's missing? It's a cupboard and a chair. Tak. Tak já myslím, že jsme si slovní zásobu procvičili dostatečně a že můžeme pokračovat v pracovním sešitu. Please open your activity book at page 51. Tam nás čeká poslech. In exercise 1. Já to nemůžu tady posunout. Takže ve cvičení 1 máte Kviziho a máte řádky s jednotlivými kusy nábytku. První řádek, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Proč to takhle ukazuju? Protože teď uslyšíte poslech a vy budete zaškrtávat kusy nábytku právě v řádcích postupně, jo? Protože někdy to děti dělají napříč celým obrázkem a to je špatně. Takže uslyšíte řádek číslo 1 a tam si zakroužkujete nábytek, který uslyšíte. OK? Jdeme na to a pak si to zkontrolujeme. Unit 6, listening 35. Activity book, page 49. Listen and circle. 1. A chair. 2. A bookcase. 3. A table. 4. A wardrobe. 5. A bed. 6. A cupboard. Tak, kdo potřebujete poslech ještě jednou, vraťte si video a v klidu si to poslechněte ještě jednou a znovu a dokud si nebudete jistí. Vy, kteří už máte hotovo, ono to bylo docela rychlé, přesto možná někteří už jste hotoví, tak jdeme na kontrolu. Vy ostatní si to udělíte až po tom dalším poslechu. Tak jdeme. Number one, a chair. Number two, a bookcase. Number three, a table. Number four, a wardrobe. Number five, a bed. And number six, a cupboard. Máme správně? Zkontrolováno, můžu mazat? A jdeme na další aktivitku v tomto cvičení, tentokrát se mnou. Já vám teďka budu zase po řádcích říkat nějaký kus nábytku, ale tentokrát to bude i s barvou. Takže vy si teďka tou barvičkou, abyste se nezdržovali, uděláte jenom barevný puntík k tomu kusu nábytku. Ano, aby to bylo rychlejší. Takže jste připraveni, budeme barvičkovat nábytek v jednotlivých řádcích. Number one, a yellow bookcase. Number two, a red table. Number three, a green cupboard. Four, an orange chair. Five, a blue wardrobe. Six,
a brown bed. Tak opět, kdo potřebujete ještě jednou poslech, vraťte si video, stopněte si to tam, pusťte si to znovu a až si budete jistý, vraťte si pro kontrolu, kterou teď udělám s ostatními. Tak, jedeme. A yellow, number one, a yellow bookcase. Number two, a red table. Number three, a green cupboard. Number four, an orange chair. An orange chair. Five, a blue wardrobe. And six, a brown bed. A brown bed. Tak měli jste to stejně vybarvené jako já? Chválím. A poslední aktivitka v tomto cvičení, mám tohle cvičení těsně ráda, proto si s ním takhle hraju. Teďka si procvičíme číslo. Já vám řeknu kus nábytku a vy k tomu nábytku napíšete číslo. Budou to čísla od 1 do 20, to, co jsme se učili nedávno. Ano, takže jedeme. K nábytku píšete číslo, the number. Number one. The bed is number 13. The bed is number 13. Two. The wardrobe is number 18. Three. The bookcase is number 11. Four. The cupboard is number 20. Five. The chair is number 12. Six. The table is number 19. Tak, kdo zvládl hnedka na první pokus, půjde se mnou teďka kontrolovat, kdo potřebuje ještě poslech, vrátí si video zpátky. Jdeme kontrolovat. Number one, the bed is number 13. Two, the wardrobe is number 18. Three, the bookcase is number 11. Four, the cupboard is number 20. Five. The chair is number 12. And last one, six. The table is number 19. Okay, 13, 18, 11, 20, 12 and 19. Tak, to je všechno. Měli jste to správně. Super! No a teď už jenom zadáme domácí úkol a bude finito, the end. Tak, za domácí úkol vypracujete cvičení 2, zde máte obrázky nábytku, které jsme se učili, a bookcase, a table, a cupboard, a chair, a wardrobe and a bed. A doplníte to podle směru šipky do křížovky. Spadla klec. Have a nice day and see you soon, bye!